Dobrý den, milí diváci. Dobrý den. Vítáme vás u našeho dnešního, vlastně tohohle úplně prvního dílu našeho nového projektu, který jsme nazvali Srdcem tvůrce. Dnes jsme se tu sešli s našimi přáteli, které za chvilku představím, abychom se jich zeptali a vlastně sebe také na základní otázky, kterými se chceme při našem setkávání zaobírat. Víme, že procházíme obdobím, které je naplněné velkou spoustou změn, a to jak v osobních životech lidí, vlastně tedy vývoje jednotlivců, tak týkajících se vývoje země, lidstva i vyšších celků. A mnoho věcí, které jsme byli zvyklí denně vídat, slýchat a žít je, odchází. Opouští nás skutečně to, čemu se říká starý svět nebo stará země, a vstupujeme do úplně nového období. Potřebujeme nové věci, potřebujeme nové myšlenky. Potřebujeme nové věci ne v tom smyslu, že bychom se jimi měli nebo potřebovali obklopovat, ale potřebujeme je uchopovat nově. I to, co jsme zvyklí používat každý den, potřebujeme brát prostě do ruky jinak. A to metaforicky uchopeno. To znamená, potřebujeme se dívat na svět jinýma očima. Spousta věcí se mění způsobem, který je nepopiratelný, protože to vidíme, slyšíme, vnímáme, ale nejvíce se měníme i my sami. A to, co vnímám jako velmi důležité, a to, co se týká přímo mě a mé celoživotní práce, je slovo a často význam slov. Protože i slova mohou mít jiný význam, když je jinak uchopujeme. Název našeho projektu je Srdcem tvůrce. A to, čím se zaobírám já sama už celá léta, je vlastně to, že jsem jakýmsi průvodcem těm, kteří se vydali na cestu tvůrce, tedy stát se člověkem zodpovědným sám za sebe, za vlastní život. Lidé jsou už dlouho vedeni k tomu, aby si zvolili, jestli budou žít život tvůrce, tedy zodpovědnosti za sebe samého a svůj život, anebo jestli dál budou žít v roli oběti, která čeká na pomoc zvenčí, na vykoupení, spasení nebo třeba lepší vládu, která to zařídí za ně. Já patřím k lidem, kteří se rozhodli se postavit na vlastní nohy. A stejně tak všichni ti, kteří tady dnes sedí se mnou. Prostě my si tak často povídáme, vlastně říkáme tomu filozofování. Řada z vás to zná i z třeba mých videí na YouTube nebo na Hero, kde o tom občas mluvím. A opravdu mi přišlo škoda, ne líto, víme, že lítost není úplně to, co bychom měli pěstovat, ale přišlo mi škoda, že se o to nemáme možnost podělit. Tím hlavním záměrem našeho vysílání, toho vlastně, čemu říkáme, dejme tomu podcastové studio Srdcem tvůrce, je vlastně sdílet s vámi to, co vidíme, to, o čem přemýšlíme, to, jakým způsobem se učíme nově pozorovat svět, a sdílet to potom i s těmi, které máme kolem sebe, nebo o kterých víme, že to žijí také. Takže taková vlastně první otázka, kterou u nás může dostat každý, kdo k nám přijde jako host, je, co pro něj samotného znamená slovo tvůrce. To je vlastně první, čím se my i budeme dneska zabývat a budeme si o tom povídat. Tak já začnu třeba tím slovem tvůrce. Já ho vlastně vnímám, jak jsi říkala, ty barvy. To je hodně zajímavý, protože já to vlastně vidím jako tu duhu, který jsme se vlastně bavili, která tryská a zpátky se vrací a znova tryská v takovém tom nekonečném koloběhu. V podstatě, jako když se vemu ten hudební nástroj, jako kdyby to tryskalo ven, vracelo se to zpátky a v tom víru to nějakým způsobem rotovalo a vlastně měnilo svůj obsah. Nějakým způsobem se vyvíjela ta kvalita, ta vnitřní. To je jenom k té barvě. Jinak tvůrce pro mě znamená vlastně člověk, který aplikuje svou svobodnou vůli. A potom jsou tam 3 takové základní aspekty, které se mě dlouhodobě k slovu tvůrce spojují. A to je autenticita, celistvost a odolnost. Každý z nás nějakým způsobem tyto 3 aspekty uchopuje ve svém životě. Nějakým způsobem vnímá svoji autenticitu, pracuje na ní a buduje ji, protože to vlastně nikdy nekončí.
Protože autenticita je to, co je nazýváno jako hledáním sebe, cestou k sobě, nebo tou pravdivostí v hlubokém vnitřním sebepoznání. Celistvost je ten druhý aspekt a i ta může být vnímána mnoha různými způsoby a směry. A odolnost. Odolnost je něco, co je nevyhnutelnou součástí života tvůrce, protože žijeme ve světě, který tu zodpovědnost za sebe úplně nepodporuje. Vlastně odolnost je na této cestě, řekla bych, naprosto zásadní vlastností, dovedností a je třeba uvědomovat si, že budování odolnosti také nekončí. Každý z nás ale určitě i tu odolnost ve svém vlastním životě k této cestě budoval jinak. Máme prostě něco za sebou, jak se říká. A o to všechno je možné se dělit, jakýmkoliv způsobem to sdílet a prostě si o tom povídat. Autenticita je způsob, jakým je to žito a potenciál je ten kořen, z kterého vlastně vyrůstá ta životní filozofie, kterou potom žiješ. Takže obsah a forma? Dejme tomu, že vlastně forma je ta autenticita a obsah je ten potenciál. Ano. Vlastně potenciál je jakýsi obsah člověka. Genetický obsah. A ta autenticita je potom ta forma, jakou člověk ten obsah žije. To je výborně obsah a forma. Pro mnohé lidi vlastně tady tahle cesta je cestou velké odvahy. Protože vlastně jsou, řekněme třeba za roky na něco zvyklí a přestože jim to nevyhovuje, tak nemají tu odvahu něco ve svém životě změnit. Ale ve chvíli, když si sami, anebo třeba i s pomocí uvědomí, že i kdyby udělali krok do slepé uličky, takže není žádná katastrofa z ní vycouvat a zkusit zase jinou, že to je přesně ta cesta té změny, toho vývoje, a ne, když budou zatrvávat v něčem, co sice znají, ale nevyhovuje jim. A že nemají v podstatě co ztratit. Mohou jenom získat. Tohle jde právě velmi dobře, když tam nejsou ty cíle. Jakmile si člověk do té uličky položí ten cíl, ale pak zjistí, že je slepá, čili k tomu cíli skrz tu uličku nejde dojít, tak to vnímá jako osobní neúspěch. A je tam nespokojenost, s kterou se potom velmi těžko vypořádává a bere mu to čas. A když člověk do té uličky vstupuje bez cíle, pouze s tím jedním krokem a s tím, že neví, jestli někam vede nebo je slepá, tak tam potom nemusí dojít vlastně ke ztrátě času, který člověk bude trávit s směřováním se s tím, že nenaplnil svůj cíl. Cíle jsou fakt spíš brzdy, než nějaký posuvný body. Každý predsa vie, s čím sa rád hraje. Či vlastne s babikami a ich vlasami, či s autičkami a motormi, či s číslami. A vlastne z toho sa generujú potom tie možnosti byť tá najlepšia kaderníčka, ktorá cíti tie vlasy. Byť ten automechanik, ktorý proste naštartuje, prevezie sa na tom aute a podľa tých vibrácií a toho zvuku vlastne presne vie, kde je problém. Ten, ktorý chytí čísla do ruky, ho to baví a vlastne zrazu v tom vidí ten algoritmus, tú postupnosť a toto vlastne, to je vlastne ten potenciál vlastne, ktorý ja vnímam, tá jednoduchosť toho života v tom, čo chcem, čo túžim, nech to nazveme akokoľvek, to, čo potrebujete mať v tom živote. A častokrát vlastne vidíme potom ľudí, ktorí sú vyhasnutí len kvôli tomu, že niekto im povedal, že to, ako oni vnímajú ten svet, to, čo sa im páči, není správne, s tým si nezarobia. Nebo to není možné. Ano. Není to možné. Proste, že to sa nehodí, to takto. Nehodí sa to takto robiť. Ale presne to všetci tí, ktorí boli nejakí priekopníci v niečom, presne mali iný uhol pohľadu. Tak já teda začnu. Ano, Jarek, začne. I když to jde proti hodinovým ručičkám. Nemáme určené žádné pořadí. Nemáme hodiny. A to je nemáme hodiny. To je v mojí hlavě. Já jsem šestka, dokonalost a tak. Odolnost. Být odolný se učíme asi celý život, bych řekl za mě. A nebo teda aspoň já se to učím celý život. Co si představu pod slovem odolnost? Vlastně celý svůj život. Protože tím, čím jsem si prošel jako člověk už vlastně od narození do této chvíle, tak i když jsem někomu kdysi odvyprávěl jenom
dvouletý úsek, tak mi řekl, že to je na román, jako jo. A kdybych odvyprávěl celý život, tak tady nikdo za celý den se nedostane ke slovu a myslím si, že to tady všichni máte podobně, takže a to, že tady člověk sedí a že sdílí s druhými sám sebe, to, kdo je, jak se cítí, že v tom není křivda, že v tom není pocit, že mi někdo něco dluží, tak to si myslím, že je výsledek té odolnosti, nebo to tu odolnost vlastně definuje. Já bych řekla, že tam ta odolnost vlastně začíná, protože do té doby je to spíš určitá forma vytrvalosti a statečnosti. A ta skutečná odolnost začíná ve chvíli, kdy člověk je si vědom toho, čím prošel, ale už tam necítí tu křivdu. Necítí tam lítost k té době, ale rozhodně nemusí cítit vděčnost za to prožité. To bych chtěla říct, že není nutno cítit vděčnost za prožité u každého okamžiku vlastní minulosti. Je možné vnímat vděčnost v sobě za to, že to člověk přežil a že se vlastními silami vypracoval tam, kde je dneska. Ta vděčnost tam určitě patří a určitě patří i těm, kteří nám tím životem prošli. A jenom není nutné takový ten pohled nebo ten úhel pohledu, že to je na to velmi opatrně všechno zlé je k něčemu dobré. Protože to by platilo pouze v přirozeném světě. Pokud žijeme ve světě, ve kterém se vyskytují lidé, kteří jsou programově rozhodnuti druhým lidem ubližovat, a měli jste takové lidi v životě, kteří vám ubližovali a ubližovali vám záměrně, pak to nebylo k ničemu dobré. Ano, mohlo vás to nakonec vykopnout ze situace, v které jste byli a dovedlo vás to až sem, kde jste dneska. Ale to neznamená, že to bylo dobré. Proto je důležité setkávání tvůrců nebo lidí na cestě tvůrce, aby si navzájem řekli, tohle je na tebe oceňuju, tohle je na tobě Jsi krásný diamant. To, co neumím. Jo, pro tohle tě potřebuju. To je to, co potřebujeme slyšet. Pro tohle tě potřebuju. Protože sice bych to dokázal taky, ale ne tak dobře jako ty.